Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom. 12. den, nebo noc, nebo co pak to máme vůbec? Teďka jsem nějaký celý zmatený. Svítá, nebo se stmívá, nebo stmívá měsíc. OK, ten bude dobrý, ale tady máme... Tady by to teda chtělo nějakou věž normálně za tou hradbou, ale teda máme tady lučišníků ohromné množství, tady dvojitou věž, tady raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm lučišníků, no to je nádhera. Tady ty chudáci nám teda stavějí, což je nemilé. Půjdeme se podívat dopředu, jestli náhodou zde nenajdeme útočící. Já nevím ani, co jsou zač vlastně. Proč na nás utečej? Co jsme si udělali? Hele, já jsem vám nic neudělal. Proč na mě utočíte? To jako opravdu není pěkný od vás. Hele, vezmeme si obchodníka. Já myslím si, jako osobně si myslím, že v určitý fázi hry ten obchodník je opravdu... opravdu dobrý, jo. Protože vám přinese čtyři něčeho. Což se vám jakože bude hodit, jo? No výborně, to hnedka jsem projel, hnedka mi to tam nahodil. Čtyři něčeho, co se vám bude hodit, jo? Ať už jsou to teda, nevím, co by bylo. Nejlepší jsou samozřejmě lučišníci, jo? To je jako o každopádně. Jestli třeba ti stavaři, ono když vám je zabijou, jo, když nevychytáte to objevování a zabijou vám ty stavaře, no tak je to docela drahý se z toho zase dostat, že jo. To jo, jako jo. Jdeme upgradeovat, já jsem vůl, já zase tady běhám, no teď je celý z toho koník unavený a já tady jak blbec běhám kolem dokola, přitom mám spousta věcí na práci. Hele, oni jste zabili srnku, no paráda, vy jste hoši ostrostřelci, takhle jste zavítali až do temného hvozdu, do jeho nitra, nebojíte se, to je správný přístup, to se mi líbí. No protože vás tady jak psů normálně, to je jasný. Už jsme zase rychlí. Hele, tady ta obrana jako není špatná, ne? Podívejte se, věž, silná zeď, můžeme ještě vylepšit tu věž. Vylepšíme tu věž, já myslím, že bychom mohli tuhle věž vylepšit. Tady potřebujeme opravdu zvýšit tu obranu na co největší... na co největší level, na co největší úroveň. Počkáme si ovšem na... Tohle jsem chtěl upgradeovat, že jo. Počkáme si ovšem na našeho obchodníka, který k nám přijde. S čím za náma přijde. Tady už nám jde. On je taky pomalej chudák. On ten jeho oslík asi není zrovna nejrychlejší. Počkáme si, s čím za náma přijde. Co nám přinese. A... Hoši, co vy tady? A ty bláho, ty jsi toho nalovil. Ty jsi tam... Vybil celý stádo srnek, ne? Ale další vidlák, všechno musíme nazbírat. Pojedem zpátky, už asi to nemá cenu, teďka sem brouzdat. Otázka je, tady tyhle stromy, koliká to je jeden, 13. dobrý, to snad ještě by nemusel být měsíc, ne? To je nějaký, každých 5 dnů mám pocit, nebo něco takového. Ale musíme se připravit samozřejmě na tohle, ježišmarja, ty toho máš zase. Musíme se na to připravit, tady je to upgradenutý, tam je to upgradenutý, tohle, ty bláho, ne počkej, tohle upgradeneme. Myslíte, že to je vhodný to upgradenout teďka v noci? Proč ne, hele, upgradenem to. Jsme se ve vrazi. Kde jsou tady všichni lučišníci? Tady máme takový předvoj, tyhle ty dva to tady budou ostřelovat, když to na nás vlítne. Tady se bude blbě platit pro útok na ten portál, že jo? Že když chcete útočit na ten portál, tak ji musíte zaplatit u té vlajky vlastně, která označuje hranici. A už tam na mě jde! Hranici vašeho království, vaší osady. No výborně, hele, slyšel jsem, jeden umřel, další umřel. Jeden to vzdal dokonce. Ty bláho, masakr, hoši, kosteje.
To je dobrá obrana tohle, to je dobrá obrana, to se mi líbí, ovšem otázka je, jak účinná bude proti těm lítajícím šmejdům. Ježíš, ty máš taky, jak to, že je máš? Kde jsi to vzal, čeče? Tebe upgradenu, protože my potřebujeme tu dvojitou, věš, jo. Co nám přinesl? Co nám přinesl, Parchant? Já to teďka nezjistím, co? Jo, nezjistím, ale mám takový neblahý pocit, že to byly kladívka. Protože těch stavařů je tady ohromné množství. A to není dobrý. No, ty bláho, já mám stavařů, že bych se z toho picnul. Ješ, ty bláho, kde takový chudák vzal tolik peněz? To mi to teda řekněte. Co je za den? 14, krvavý měsíc, jo, 15, nebo něco takového. Já furt nevím, jestli to je 15, jako teďka, že jo, jak bude, teď bude noc, před 15. dnem, jestli to je ono, a nebo jestli to je po 15. dnu ta noc. Já nevím, nebudu to zjišťovat. Upgradeneme si tady, pro jistotu to dáme na max. Jsme docela na tom dobře, hele. Tady je portál, aktivní. A pojedeme zase zpátky, jsme upgradeovaný, jak to jen jde. Naverbujeme koho jen můžeme, tady máme jednoho, tak si vem peníze, už jsme zase unavený. To by bylo dobrý upgradeovat tu staminu toho koně, to by se mi líbilo. Tady máme druhýho, tak si vem taky prašule, budou z vás, ne, já vím, že nemůže, no, zkouším prostě, hold, jestli jako, tady je pořádná armáda teda. Hoši, myslíte, že byste byli schopni upgradenout tady tu věž? Já myslím, že byste byli schopni, ne? Co vy na to? Tohle musím upgradenout, tu zítku, no, zítku nevím. Tady tuhle zítku musím upgradenout. Budu mít na to prachy? Jsem úplně bez peněz normálně, já upgradeuji jak divej, ale jsem bez peněz. Díky hoši, díky, že mě založíte, já vám to vrátím, samozřejmě, že nikdy vám to nevrátím, ale to nikdo jim neříkejte. Tady je peněz zase, to je farma výdělečná, tohle to se mi líbí. Ježišmarja, tam jak debil, strany na stranu. Jo, ale nemůžete mi to všechno dát najednou. Máte něco vy? Nemáte. Ty blá, to je masakr, hele, jdeme pryč, protože já to nemám kam dávat, mě to bude přepadávat už. Já jsem chtěl upgradenout tady tu zítku, tu věžičku necháme, hele. Tu zítku jsem upgradenul, tuhle tu věžičku upgradeneme určitě. Tak, tohle to upgradeneme a asi upgradeneme i tu naši osadu. Hele, tak tady máme druhý level věže a třetí level zítky, první level tý kameny. Hele, tady jsou nějací chudáci bezprizorní. Pojďte, budou z vás lučišníci, nebojte se, budete bojovat za čest a slávu vaší královny. Upgradene se ta věžička, upgradene se ta zítka. Co? Jo? Ne? Tak ne, hele. Tak prej ne, ale když se to přece upgradeovalo. Párkrát. Stavaři, běžte zpátky do hradu. Kam jdeš? Kam jdeš? Zpět! Nebo vás unesou a zabijou a bůhví, co s váma dělej pak, když vás seberou. Ty, kde to berete, ty vole? Kde to fakt berete? Tady tyhle, ta vysoká tráva, kde se rodí ty zajíčci. Kolikáte je? 15. jde. Hele, už jsem je slyšel tady. Už utočej. Ale naši ostrostřelci... Já tohle ne. Tohle ještě nestihli zabít. Au! Sakra. Au! Parchante. No, tohle je skvělý. Výborně. Teďka upgrademe ty věžičky ještě tady. Tak tohle není krvavý měsíc, ten přijde po 15. dnu, jasně, takže... Jo, no, nebo na nás útočili z druhé strany, to je taky možnost, že jo, samozřejmě. Tohle to upgradeneme, oni aspoň začnou loubit a budeme mít prašule, to je jasný. Hoši, pojďte tady ještě tohle to. Tak, super, dejte mi všechny ty prachy, co máte. Jde se totiž upgradeovat, vylepšovat, díky. Máme mraky lučišníků, možná by to chtělo nějaký... Ježišmarja, to jsou peníze, já tam nedojedu nikdy asi s takovouhle... Tohle to upgradeneme, hele, upgradeneme. Všechno upgradeneme.
protože přijdou obři, přijdou lítající šmejdi, přijde všechno možný. Tohle neupgradeneme, tohle teda asi budeme muset upgradenout vzhledem k tomu, že ty jsi bezprizorní, ty nemáš co dělat, pojď, tady máš luk. Tak, už dostáváme jenom jeden zlaťák, teda tohle teda budeme muset taky upgradenout. Tak, šup, a ještě budeme muset naverbovat nějaký lidi asi. Tak, jeden luk tady. Tady máme... Pojď, kámo, pojď, pojď, pojď. Ale tam je druhej. Oni byli schovaný, oni... Neschováš se mi. Budeš naverbován k armádě. Tady budou taky dva, nebo jeden tady je. Dva tady jsou, to vím, ne. A jsem bez peněz úplně zase. Už jsem úplně zase bez peněz, to je hrozný. Snad pro mě někdo něco má. Protože potřebuji vyrobit nějaký ty luky. Mám tady jeden. Hoši, peníze. Stavte, postavte to všechno, to hezky vylepšete. Máš jeden tlaťák, jo? To se teda nepřidal. Co ty? Máte tady někdo něco? Nemáte nikdo nic? Ty budeš mít peníze, že jo? Ne, jeden. Ale vy máte... To na mě házej z té věže normálně jak na nějakou couru. Já mám opravdu moc těch stavařů, no. Ten obchodník fakt přivezl... Možná bych měl postavit ten katapult, hele, ale... Jo. Teďka možná ten katapult by se hodil, protože bude ten měsíc a budou ty obři. No a jenže... to už asi nestihneme, takže na to pečeme. Katapult postavíme po... Počkej, proč to nemůžu vzít? No proto. Katapult asi postavíme později. Máme. Co máme? Máme vylepšenou. Tyhle, to jsou ostrostřelci, hoši. Pojď zpátky, rychle dělej. Protože už zlověstná hudba... A už jsou tady! Těle! Či vole! No! A uteč! Ty blbče, proč ses nevrátil včas? Tady necháme zlaťáky nějaký. Au! Au, sakra, přišel jsem zlaťák. Ježiš, těch je. Ne, oni to dostávají všechno, oni. Aha. Oni je nestačí zabíjet. Dělejte, dělejte, to stihnete. Než to rozbouraj. Jo. Jo, no, lítající špejdi. Oni mi je všechny berou, zab ho. Jo, jednoho jsme dostali. Steve'a jsme zachránili. A tady ty jsme nezachránili. Ach jo. Musíme na verbu, ale tady je ještě. Tak běžte. Tak, obchodník, hele, že bychom si vzali obchodníka. Proč ne, zkusíme to, snad nám nepřiveze kladiva zase, nebo kosy. Tady by měl být ještě jeden kemp, že jo, to je takový vzdálený. To je trošku na prd, ale co se dá dělat. Hold, toho budeme muset využít. O kolik lidí jsme přišli? O tři na té první věži a o dva na té druhé věži, protože toho třetího na té druhé věži jsme zachránili, takže to je dobrý. Ale teď budeme muset rychle to nějak dostavět. Co tady to? Pokácíme to. A myslím, že bychom tam měli být schopni tu věž. Hele, teď si nemůžu brát prachy, mám moc toho. Moc peněz. Já vím, hoši, díky, ale mám moc peněz teďka. Dobrý, ale nedostali se za první zeď, to je jako úspěch. Myslím, že jsme tu obranu trošku, tak říkajíc, overkillnuli. Kde jsou stavaři všichni? Kde se flákáte? To je neuvěřitelný. Pojďte, musíme lučišnit. Lučišníci, všichni lučišníci. Jdeme. Potřebuji prachy zase nějaký, ty máš prachy, nemáš, kdo má prachy, vy máte jeden zlaťák, no to, hele, katapult, myslím, že teďka je na čase ho tam asi poslat, co? I když otázka je to náhodný, ty vlny,
krvavýho měsíce? Nebo není? Bude na mě jednou zleva, jednou zprava, jednou zleva, jednou zprava, nebo to prostě bude náhodný, že to může jít klidně furt zleva, nebo klidně furt zprava. Těžko říct, ale máme ještě ten bonus, tady máme jeden, teď by měl být klid, že jo, myslím, že po tom měsíci. Teď by měl být klid, takže teď na nás nikdo neutočí, nebo respektive na nás by mohla zautočit maximálně nějaká malá skupinka přeživších z té minulý vlny, to nás ale nějak neohrozí, to nám nějak nevadí. Možná bychom mohli začít stavět rytíře a možná bychom mohli začít přemýšlet o tom, že bychom se i vydali na menší průzkum jako do světa, že jo, třeba takhle. Tady zkusíme rytíře. Máme rytíře, výborně, potřebujeme ale zlaťáky, protože máme tady, ale dva zlaťáky mám, tak z tebe bude lučišník teda v tom případě. Tak, ono by to chtělo asi druhou farmu teda, si myslím, aby ta jedna, že jo, to je jediný náš pořádný zdroj peněz. A hele, obchodník jde, tak jsem zvědav, co nám přinese. A mě vysypali, ty vláho. Já mě vysypali haldu peněz. Ty krá, to je lovec roku tohle, to je lovec roku. A pozor, ono to začíná pomalu možná přepadávat. Dobrý hoši, tady to hlídáte, skvěle, skvěle, skvěle. Tady máte, všude jsou tři na hradbách, tady je málo lučišníků na levý straně. Potřebujeme, hele, tady jsou další, no sorry, nemůžu si to vzít teďka. Tady jsou další dva, hele, tady jsou tři bezprizorní. Co přineseš? Ne, kladiva, ne, kladiva, samý kladiváři. Ach jo, ty bláho, co budeme dělat s tolika stavařema? Potřebujeme lučišníky, stavaři jsou nám na prd. Tady je to zabezpečený víceméně. Můžu hele, zkusíme ho vyslat? Můžeme ho vyslat jednoho? Co to udělá? Já jsem to nikdy nedělal, ale já nevím, hele, tak to vyzkoušíme. On by měl jít útočit, ne? On, to je jako jeho družina, tyhle ty tři lučišníci. Asi jo? To vypadá jako jeho družina. Nejspíš ke každému tomu rytíři se přidá jako družina pár těch lučišníků. A začnou jakoby... Začnou mu pomáhat. Rytíře doleva. Ježiš, díky, ty máš peněz. Chci se podívat, jestli se dá upgradenout i ta farma ještě nějak. To jsem taky nikdy neskoušel. Nedá. Dobře, dobře, to je dobrý vědět. To si vezmu, díky. A věže, teda zdi se už taky nedají upgradenout, věže se taky už nedají upgradenout. Ha, tak co budeme dělat teďka? Hele, tady můžeme postavit jako farmu nějakou, to je jedna věc. Tady můžeme postavit věž, super. Dobře, to bude další náš předvoj. Tady jako, kdybych zboural, když zbourám ten strom, tak mám takový neblahý pocit, že mi to sebere tyhle z ty chudáky tady, co mám. Tady je problém v tom strašný, že... tady je věž a až tady je zeď, takže to je takový jako na prd strašně. Že tady je strašně málo těch míst, kde je zeď a hned zatím věž. Tady máme stavařů, to je neskutečný. Ale tady ten stavař jeden se hodí, proto ježiš těch peněz. Sorry, tohle už nevezmu, to už nevezmu. Nemám to kam dávat. Asi postavíme katapulty doprava. Protože to opravdu je potřeba. Tady asi postavíme i věž, tuhle stu, to bude taky potřeba. Tady máme luky teda, který... Ach, nikdo... Lučišníku máme mraky teda, jako jo, to. Jak dopadla naše družina?
Sakra. Došli tam vůbec? To jsem se měl možná podívat. Hele, vás si kupovat nebudu, nevím, jestli na mě náhodou nebudou útočit. Kde je ta moje družina, ten můj rytíř? Máme peníze. Slyším boj. A, útočej. Útočej na portál. Ha, ha. Ne, ne, zabili mi lučišníky. Ta. Braňte královnu. Tady máš. Ne, tady máš. A, on ho zabil, ty bláho, to je MVP. MVP roku. Přežili to? To je démonská srnka tohle. Hele, portál je aktivní? Není aktivní, dobře. Co je za portálem? Co se nachází za portálem? Další lidi. Hele, vezmeme si vás. Já mám totiž... Nevím, jestli to je pravda, ale možná jo. Neskoumal jsem to nikde, nehledal jsem to. Tak mi to když tak napište do komentářů, že ono to jde kolem dokola, ne? Že kdybych jel dostatečně dlouho na celou, na jednu stranu, tak zase dojedu do kempu. Mám takový pocit, že to tak je. Nejsem si tím jistý. Přijde mi to tak. No dobře, ale takže jsme zautočili na ten, zautočili jsme na portál. To nedopadlo nějak jako extrémně slavně. Je fakt, že šel jeden rytíř, tři lučišníci, takže příští družina už budou. Ty seš borec, normálně ty dostaneš medaily. Příští družina už bude složená z dvou rytířů a teoreticky asi z šesti lučišníků. Takže to rozhodně bude zajímavější. Sorry, ne, to jsem nechtěl, vrať mi to. Dělej, vrať mi ty peníze. Myslíte, že mám ještě na druhýho rytíře? Jo, mám akorát peníze na druhýho rytíře, to je výborný. A s tím se s vámi nejspíše rozloučím, nebudeme začínat už nový den, už jsme ho stejně začali, ale nebudeme ho dojíždět, protože by to trvalo asi zbytečně moc dlouho na to video. Takže já vám moc děkuji za pozornost, ježiš, to je peněz, díky, že jste sledovali tohle video z Kingdom. A my se uvidíme zase někdy příště, snad už u útoku pořádného na portál a snad už i u úspěšného dobití jedné strany. Tak já vám moc děkuju za pozornost ještě jednou a čau.